Univerzita Hradec Králové v rámci svého projektu Univerzitní osmičky připravila pro širokou hradeckou veřejnost promítání takzvaných osmičkových filmů. Tento cyklus tady na univerzitě odstartujeme už tuto středu 2. května od 16.30 v budově společné výuky, tedy budově A, kterou vidíte tady za mnou v kampusu na Soutoku. Prvním snímkem, který zdarma tady v budově promítáme, bude snímek Čest a sláva a celý projekt univerzitních osmiček, stejně jako promítání osmičkových filmů, vzniklo za podpory města Hradec Králové.